Na řadě jsou informace ze sportu. Již delší dobu jsme se nepodívali na trávník hlinecké fotbalové rezervy, a tak vzhledem k utkání A mužstva venku, tak tento týden činíme. O uplynulé neděli 22. dubna přivítal hlinecký fotbalový B tým v zápase první B třídy soupeře z Horního Jelení. Obě družstva se nacházejí v aktuální tabulce v těsném kontaktu. Z tohoto pohledu se tedy čekal od domácího týmu plný bodový zisk. Zápas samotný byl velmi vyrovnaný, kdy v útočné fázi hosté naše fotbalisty povětšinou převyšovali a jen malá produktivita v koncovce několikrát zachránila domácí branku od inkasování. Hlineckým pak nepřesnosti v útočné fázi a offsideové pasti soupeře nedovolili změnit skóre ve svůj prospěch. Konečný výsledek tedy zní Spartak Hlinsko B, Horní Jelení 0-0. Hlinecký B tým nyní čeká utkání v Říčanech v neděli 29. dubna.